tohle je poslední díl, lidi, tohle je poslední díl, tohle jsou poslední ty zvířatka, tady máme nejmenšího, většího a největšího, nejvíc černý, ten má největší rohy, jak vidíte. Tohle je poslední díl, protože teď bude jich posledních 5, jo. Já vám to ještě natočím, jo. Nebouchy do té vraty. Zde je můžeme nakrmit, ale bráchovi malému kousla ruka, tady tahle. Nevím, co to je ani, prostě teď není cedule, že prostě tady nikde není cedule. Že Eli? A tak já vám natočím ty další. Tady máme klukany, teďka jsou blízko a teď skáče. Pustý. To jsou klukani, asi to jsou klukani, počkejte, podíváme se. Co to je? To je asi klokan Rudy. Jo. Tohle papa, jo. Všechno ten. Savci, jo, takže to se můžete potom přečíst. A teďka vlastně tady brácha zkouší, že jo, jestli mu to vezmou. Co mají lidi udělat? Dát like a odběr. A kolik musíme dát lajků? 10 000. No tak 10 000 nedáme, tak aspoň 50, že jo? Jo. No dobře, tak už tady mám poslední zvířata, tady měly být ještě žirafy, jak se jmenuje? Zebry. Zebra. A akorát, že tady nejsou, no jsou zalezlí. A tohle je konec dnešního videa. Jakože se vám tyhle díly líbily. A zkusíme napsat takový nějaký hezký komentář, jakože si tady bydlí. Jo? Můžeš ještě to krávy. No tam je ještě to, ale to nevadí.